nic, spoustu drátů nedělá nic. Lidé se mu slepě klaní, jako bohu, dámy páni. Dámy a pánové, stroj na nic nedělá nic. Připojení na síť je prováděno přes zvláštní usměrňovač umístěným na spodku šasí. Do stisknutí tlačíka chod se nic nestane. Ve dne v noci pracuje tu jen stroj na nic, vládne světu krásný lesklý, velký zadný, je to pámu málo platný. Pak, když je stroj v chodu, uchopíme jej do levé ruky tak, aby palec směřoval dolů. Poté ukazovákem opačné ruky stiskneme pichtu na pravé straně přístroje. Stroj opět nedělá nic. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali předvedení našeho převratného vynálezu. Nelíbí-li se vám, vůbec nic se nestalo. Nashledanou. Ostroj na nic!